Na Jižní Moravě teče dobré vínečko. No a skvělá kapela Denver z Mikulova má své instalované stánky, teda instagramové stránky denver.cz. Rozhodně se tam můžete podívat, to budete čumrdět. Budeme rádi, přátelé, každopádně za odběr krve a nebo sledování, jak už si to přeberete, přátelé. No a podpoření lajkou a komentou je lajkem a komentářem. Jo, nezapomeňte, přátelé, nás také sledovat a podpořit nějakým tím srdíčkem nebo chlastem. Nebude zase tak blbě. Já vám teda povím, moje žena mě včera takovou lištila, že jsem spadl ze židle. No protože jsem to zase přehrál a celou noc jsem zpíval. Jižní Morava je jistě krásná zem posázená vinohradem. Tam rozhodně nesmíte chybět. Tak se mějte hezky a už se brzy usušíme. A nezapomeňte, Denver.cz, ahoj!